Na stole. Na mediální bunky. No, vítáte. Kdo si bude rozdělal, že si přijde cigá. Protože já teda ty můžky zapůjil, že jenom tam, ale. Pak mi to došlo, teda. Ty zastrave. Ty vole. A ty jde zdravé. Jak to vypadá? Možná to tím, že je to 80 nemecká. Je to špatně. Pustý kouk, že je to pár dnech pro mě. Jak to? Mongol. Springlady. To poskodí na to. Na vůzně mám pešení. Tak já jsem ti říkal, že jsem jak rozbitý, že totálně. Když si mluvil, bavit, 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 bavit. Jo. Já si je došla dráva ročení. Ulič, bude mu se zavolat nějaký pašovský kámoš. Bude nějaký uvolení. Já to bych mohl nějaký brnout. Bez takový jde všichni. To byla rodit pod spokojí. Jsem naše, co? Ale s hrdostí, vole. Chordě. No, že jste pane, co to vypočítalo, se to vyšší bará. Vem, prděli, pane. Musíme jí ubrat. To nám nálivače. Tak nám půl flašky vylej. Ubrat na míně, nebo na něho? Na míně. Tak jednoměrný párky koupíme. No, ty tam jsou desátý, jo. A ty vína bych řekal. Jenom jedný párky. Je pěkně slabý. Říkal, že už nejde ušetři. No, mám hlad jako svíně. A rovně ti koupíme jenom tři. To je co, chceš blejt to víno, ty vole. Každý dostane 2,5 párku. 2,5 párku na osobu. Pěkně kamero, já... A je dobrý. To třeba nějaké skladilá. To je celý, jo. Já tu pajdurám a dvě taky. Můžeme tě to pět. To tady ti pajda, ne? Já tam nebyl nějaký pár. Píči, ty vole.